Jsem něco jako superhrdina dnešní doby. Ne, to vážně, fakt to nemusíte číst. Nechceme vás obtěžovat. Mými předchůdci byli například Superman, Spiderman, Batman a teď je na řadě Zeman. Protože mne se podařilo napočítat do nekonečna. Jak se mi podařilo napočítat do nekonečna? Podařilo se mi spočítat lahve, které jsem vypil. No. Některým slovům jsem nerozuměl, ale bylo to velmi působivé. No. Ano, zajímavé rytmické prostředky, které jsou kontrapunktem k základní metafoře lidskosti. Vagonskosti. Vagonskosti, pardon, vagonskosti básníkovi duše. Dobrý, jo. Chci hned na začátku říci, že pokud budu zvolen prezidentem republiky, tak se bude logicky pracovat jen na svátek práce. Ano. Prosím. Tak podívejte se, dnešní prezidentský duel moderuji já a proto chci hned na začátku říci... Odpor je zbytečný. Zmlkni! Dajte si práci a umyj si ty špinavé pracky!